Zdravím vás všechny, kteří sledujete toto video. A já bych chtěl nazvat toto video Události posledních časů. Události posledních časů. Když se díváme kolem sebe, tak máme každý spoustu otázek. A mnoho lidí vlastně neví, co si mají myslet o tom, co se děje. Obrovská hysterie a panika a obrovské šíření strachu kolem COVID-19 způsobilo, že se téměř celý svět ocitl zavřený v bytech a v domech a na zahradách. A každý se ptá, co se vlastně děje, kam to všechno směřuje, co zatím stojí. Každý člověk má spoustu otázek, v jakém věku žijeme, v jaké době žijeme. A já bych vás chtěl povzbudit, že žijeme v době, o které Bible mluví. Žijeme v době, o které biblická proroctví nás varovala na mnoha místech. Možná se ptáte, je vůbec nějaká naděje pro planetu Zemi? Kdy to všechno skončí? Bude nějaký konec všech věcí? Co se vlastně děje? A taková možná hlavní otázka pro mnohý je, kde je v tomto všem Bůh? Kde je Bůh? Bůh se schoval někde, nechal lidstvo, aby vymřelo? Má nad tím kontrolu? Ví, co se děje? Kdo za tím stojí? Kde je Bůh? Já bych vás chtěl povzbudit. Toto video by mělo přinést povzbuzení do vašich životů. Bůh nestratil kontrolu nad děním na zeměkouli. Takže odpověď, jestli je naděje pro naši planetu, jestli je naděje pro lidstvo, zní ano, pro naši planetu, Zemi je naděje. Tato naděje ale není založena na schopnosti lidstva. Není založena na schopnosti člověka, aby vyřešil komplexní problémy, kterým čelí obyvatelé planety Země. Jediná naděje, kterou lidstvo má, kterou planeta Země má, je v osobě Pána Ježíše Krista, Syna Božího, pomazaného Mesiáše a v jeho návratu pro jeho církev skrze vytržení. Takže naděje spočívá v tom, že my se díváme směrem k Pánu Ježíši Kristu a možná, že se mnozí z vás díváte na to video a nejste křesťané, nejste věřící v Pána Ježíše Krista, nevíte, co to ani znamená, tak já bych chtěl, abyste se zaposlouchali do tohoto vyučování a na konci vám dám příležitost se modlit s náma modlitbu, kterou vám dám možnost vydat váš život Pánu Ježíši Kristu. Naděje také spočívá nejenom v tom, že církev očekává vytržení, ale také v tom, že bude druhý příchod Pána Ježíše Krista už s těmi, kteří byli vytržení. Oni přijdou s Pánem Ježíšem Kristem z nebe a s jeho svatými. To se stane těsně po konci velkého soužení. Protože poté, co budou věřící křesťané vzati fyzicky z této země, budou evakuováni, budou zachráněni z přicházejícího velkého soužení, které přijde na zemi, tak během toho soužení na zemi bude vláda teroru. Bible mluví o tom, že přijde vládce, vůdce, který vyřeší krizi dočasně, uvede dočasně mír a bude vládnout 7 let a po těch 7 letech Pán Kristus se vrátí a zničí jeho vládu, protože tento vládce bude zlý vládce, on bude ničit zemi, on bude zabíjet lidstvo, on bude negativní osoba, on bude ten nejhorší, nejstrašnější diktátor v dějinách lidstva. A Pán Ježíš Kristus přijde, aby zničil tohoto vůdce, tohoto antikrista. A on přijde právě v druhém příchodu a svoji fyzickou nohou usedne na Olivovou horu v Jeruzalémě, nebo Oliveckou horu v Jeruzalémě. Poté začne Ježíš Kristus královat z Jeruzaléma, začne tisícileté vládnutí na zemi a Jeruzalém se stane hlavním městem světa. Během tohoto času budou spravedliví svatí, kteří byli vzati s Pánem Ježíšem a kteří přišli s ním zpátky na zem. Oni budou společně s Kristem vládnout
Toto bude spravedlivá vláda. Nebude žádná korupce. Nebude žádné uplácení a podplácení. Lidé nebudou schopni okrádat jeden druhého, nebudou schopni být vedeni čistým mamonem a touhou po zisku, která vede lidi do všelijakých špatných věcí a zlých věcí. Nebude chudoba a na druhé straně nebude ani nechutné bohatství bohatých lidí, kteří se topí v penězích, kteří si kupují věci, které nepotřebují, zatímco svět hladoví. Nebude žádné vykořisťování na pracovišti. Toto bude spravedlivá vláda v tomto miléniu, v tomto tisícileté království. Země bude svobodná od satanova vlivu po 1000 let. Takže to jsou události, které jsou před námi. A věřte tomu, že konec je blízko. Konec času církve. Konec času milosti. Mnoho lidí instinktivně vnímá, že ten konec, to vyuštění těch světových událostí, přichází. Oni vnímají, že se něco děje. Oni vnímají nějaký velký posun v duchovním světě, ale nedokážou to pojmenovat. Nerozumí tomu. Mají spoustu nezodpovězených otázek. Mnoho lidí hledá odpovědi na své otázky na špatných místech. Hledají v horoskopech a u různých médií. Aniž by si byli vědomi toho, že se vlastně doptávají démonů a zlých bytostí z pekla. Někdo hledá v tradicích a někteří lidé se již v hledání Boha vzdali, neboť si myslí, že Bůh se o lidstvo nezajímá. Pravda je taková, že Bůh chce, abychom věděli o tom, co se má stát, abychom se na to mohli připravit. Bůh je dobrý Bůh. Bůh chce nás informovat. Bůh nás chce varovat. Bůh nechce, aby jsme tady zůstali žít a aby jsme zažili tu zkázu. Naopak, on nás chce zachránit z té přicházející zkázy. On chce dát možnost každému člověku, aby co nejvíce lidí uniklo. My máme znamení, která budou předcházet tomu samotnému příchodu Pána Ježíše Krista, který se ukáže na nebi. On fyzicky nebude stát na zemi. To se stane až při jeho druhém příchodu. Ale on předtím, než si přijde pro svoji církev, než dojde k tomu vytržení církve, o kterém jsem mluvil, nám řekl, že budou určitá znamení. V Lukáši 21, verš 34 a 36 Bible říká, dávejte si pozor, aby vaše srdce nebyla obtěžkána hodováním a opilstvím a staráním se o tento život. Ten den by vás pak náhle překvapil. Ten den, o kterém mluvíme, je právě ten den Páně, je právě ten den příchodu Pána pro jeho církev. Kdy on bude nadpřirozeně evakuovat, kdy zachrání svoje svaté před tou nadcházející zkázou. Ten den pak by vás pak náhle překvapil jako past, neboť zastihne všechny, kdo žijí na zemi. Proto vždy bděte a modlete se, abyste byli hodni uniknout všemu, co přijde a mohli stanout před synem člověka. Takže tady nás Pán Ježíš Kristus varuje a nám říká, aby jsme neměli obtěžkaná srdce hodováním a opilstvím a starostma o tento život. Mnoho lidí, dokonce i mnoho věřících křesťanů, jsou obtěžkáni starostmi o tento život. A Pán chce, aby jsme nebyli překvapeni. On říká v tom verši 34, já nechci, abyste byli náhle překvapeni. On říká, nechci, aby vás to zastihlo nepřipravené. Takže Bůh má touhu potom, aby jeho církev, jeho lid, jeho svatý lid byl připravený na ten den. A proto říká, bděte a modlete se. Buďte připraveni. To slovo bděte znamená, buďte připraveni. Připraveni na co? Aby jsme mohli uniknout všemu, co přijde a mohli stanout před synem člověka. Můžeme také mluvit o znamení času, v kterém žijeme. Matouš 24 a budeme číst od verše 3 až do verše 8 nám říká.
Když se pak posadil na Olivecké hoře, přistoupili k němu učedníci o samotě. Řekni nám, kdy to bude, ptali se, jaké bude znamení tvého příchodu a konce světa. Ježíš jim odpověděl, dávejte pozor, aby vás někdo nesvedl. Mnozí přijdou pod mým jménem se slovy já jsem Mesiáš a svedou mnohé. Až uslyšíte válečný hluk a zprávy o válkách, hleďte, abyste se nestrachovali. Musí to přijít, ale to ještě nebude konec. Národ povstane proti národu, království proti království a na různých místech vypuknou hladomory, mory, virová onemocnění a zemětřesení. To všechno jsou jen počátky porodních bolestí. Takže Ježíš zde zmínil v tom Matouši 24, specificky v tom verši 7, že budou války, že povstanou národy proti národům, budou hladomory, budou mory, virová onemocnění a zemětřesení. Zemětřesení se dějí všude po světě. Hladomor se děje právě teď v Africe, kdy obrovská invaze kobylek zničila úrodu a dokonce ta invaze těch kobylek, mám takový dojem, se šíří na Střední východ. Dějou se války mezi národy, nepřátelství mezi národy a morové rány. V podobě třeba COVID-19 my vidíme, jak se rozšířilo tato morová rána, jak se rozšířila po celém světě. A je zajímavé, že tyto události jsou zmíněné v tom verši 7 a oni se dějí velmi blízko sobě, v velmi krátkém časovém úseku. Takže Ježíš zmínil války, hladomory. Víte, 20. století bylo století dvou světových válek. Bylo století korejské války, vietnamské války, genocidy v Kambodži, čínské kulturní revoluce, která stála miliony životů. Bylo to století stalinských čistek. Bylo to století nacistického holokaustu, kdy nacisté vyvraždili miliony lidí v koncentračních a vyhlazovacích táborech. Bylo to století genocidy ve Rwandě, občanské války v mnoha zemích, třeba v Demokratické republice Kongo a na různých jiných místech, Sierra Leone. Takže mnoho zemí Afriky zažilo úplně zničující občanské války. 20. a 21. století jsou také století obrovského vzrůstu mezinárodního terorismu. Teroristé se stali velká hrozba všude po světě. Teroristé se snaží rozsévat strach mezi národy. Mluví se o hladomorech. A jak jsem již řekl, právě teď Afrika zažívá obrovský hladomor díky tomu útoku těch milionů kobylek. Morové rány, virová onemocnění. Viděli jsme před mnoha lety SARS a Ebolu. A dnes celý svět čelí COVID-19. Toto je poprvé v historii lidstva, kdy skutečně každý kout světa zažívá tuto morovou ránu. Tohle to se ještě nikdy nestalo v historii lidstva. Když mluvíme o zemětřesení, tak jsem se díval na statistiky ohledně zemětřesení a podle jedné zprávy bylo v roce 1970, v tom jednom roce 70, 4139 zemětřesení. V roce 2017 bylo v jednom roce 12 985 zemětřesení. Obrovský nárůst zemětřesení. Takže to, co se děje na zeměkouli, tak vypadá velmi strašidelně a srdce mnohých jsou plná obav, co se to děje, kam to všechno směřuje. Já vás chci povzbudit. Bůh má plán na to, aby zachránil, evakuoval svůj lid z přicházejících katastrof, které přichází na zemi. Tento plán je popsán v Bibli, v Božím slově. Tento plán ustal test času, ustal test v dějinách. Tento plán ustal test v archeologii. Máme spoustu archeologických důkazů o tom, že všechna místa, která v Bibli jsou zmíněna, opravdu existovala. Ale hlavně tento plán, který Bůh má, ustál test skrze naplnění biblických proroctví. Přátelé, všechna biblická proroctví došla svých naplnění. Například proroctví ohledně Týru, Ninive,
Gazy, zničení Babylonu, příchodu Pána Ježíše Krista, jeho ukřižování, jeho zmrtvých stání, všechna toto proroctví došla naplnění. Jedno z takových největších přirozených naplnění proroctví, kterého jsme mohli být svědky, se týká znovu založení státu Izrael v roce 1948. Tohle je něco nevídaného, aby národ země po 2000 letech se znovu sformovala, vznikla a dneska Izrael je jedno z nejdůležitějších zemí světa. Myslím, že to je sedmá nejrozvinutější ekonomicky, technologicky země na světě. A v mnoha věcech se Izrael ve skutečnosti stává vůdcem pro mnohé národy. Chci vás povzbudit, Izrael jsou pro nás takové biblické prorocké hodiny. Jestli chcete vědět, co se přesně děje, co Bůh dělá, sledujte dění v Izraeli. Čas je krátký. My nevíme, jak ještě dlouho máme do té evakuace církve. Jak ještě dlouho budeme čekat, než přijde vytržení církve. Čas je velmi krátký. Lidé všech národů zoufale hledají odpovědi ohledně budoucnosti. A víte, mnoho lidí věří světovým politikům, věří médiím, věří Spojeným národům. Pravda je ale taková, jak jsem tady řekl předtím, že jedině Pán Ježíš Kristus samotný může přinést řešení do této situace. Bůh chystá svůj plán záchrany lidstva, míněno církve jeho nevěsty. On chce vytrhnout svoji nevěstu z toho zničení, z té zkázy, která přichází na zem. Události, které jsou před námi, jsou tyto. Vytržení církve do nebe na hostinu Beránka, poté nastane velké soužení světa, vláda Antikrista. Po té vládě přijde Pán Ježíš Kristus z nebe, to bude ten druhý příchod, se svými svatými do Jeruzaléma, zničí Antikrista a ustanoví svoji vládu, ustanoví tisíciletou říši, ustanoví milénium. A poté, až skončí tato říše, tak bude ustanovená věčnost. A Bůh bude vládnout na věčnosti a Boží lid bude spolu s ním. Mnoho věcí, které byly skryté, se dnes otvírají před našima očima. Můžeme se podívat Matouš 13:35. Tak se naplnilo slovo proroka, otevřu svá ústa v podobenstvích, budu vyprávět věci skryté od stvoření světa. Budu vyprávět věci skryté od stvoření světa. Jsou určitá tajemství, jsou určité věci, které byly skryté od stvoření světa. My žijeme v poslední době. My žijeme v poslední generaci. My žijeme v generaci, která uvidí příchod Pána Ježíše Krista na nebesa. My jsme ta poslední generace před příchodem Pána Ježíše pro jeho církev. Křesťané tomu říkají vytržení církve ze země. To slovo vytržení v řečtině je harpáco. To znamená, budeme vzati, vytrženi. Budeme prostě na zemi a najednou budeme v nebi společně s Pánem. Zde se jedná o boží evakuaci těch, kteří uvěřili jeho varování a vydali mu své životy. Tady chci zdůraznit, že je důležité, aby si vydal svůj život Pánu Ježíši Kristu. Nečekej. Udělej to dnes. Než skončím, až skončím toto video, tak vás povedu k modlitbě a chci, abyste se modlili spolu se mnou. Víte, my věřící, my nejsme překvapeni nebo zmatení ohledně událostí, které se dějou v tomto světě. My nejsme překvapeni ohledně božího načasování těchto světových událostí, které zatřesou naším světem. Pán Ježíš Kristus nás varoval. On nás varoval před tím, že srdce člověka se budou třást ve strachu. Lukáš 21, 25, 28, zde se mluví o příchodu syna člověka. Poslouchejte, co se zde povídá. Na slunci, měsíci a hvězdách se ukážou znamení. To se dělo v posledních letech a děje se to. Na zemi bude úzkost mezi národy bezradnými před zuřicím mořským příbojem. Lidé budou zmírat strachy v předtuše toho, co má přijít na svět. Neboť nebeské mocnosti se budou otřásat.
Tehdy spatří syna člověka, jak přichází v oblaku s mocí a velikou slávou. Až se to všechno začne dít, vzpřímte se a pozvědněte hlavy, protože se blíží vaše vykoupení. Takže zde nám Bible říká, že bude úzkost mezi národy. Národy se budou bát, budou bezradné. Národy budou bezradné. Bude to situace, kdy si nebudou lidé vědět rady, co s takovou situací dělat, jak ji zvládnout. A bude to jako kdyby zuřící mořský příboj se valil na každý národ. To je přesně ta situace, kterou vidíme teď s tím COVID-19. Že národy jsou plné úzkosti. Ta vlna, ten strach a ta smrt, která přichází, a to zděšení, které přichází s tím virem, nám vlastně ukazuje, že národy se ocitly v takové situaci. A ten verš 26 je klíčový zde, v tom Lukáši 21, verš 26. Lidé budou zmírat strachy v předtuše toho, co má přijít na svět, neboť nemeské mocnosti se budou otřásat. Strach naplní lidskou mysl a lidské srdce. A lidé si budou říkat, to, co se děje, je hrozné, je děsivé. Může to snad být ještě horší? Co dalšího přichází? Takže to je to, co vidíme, tento stav, v kterém se nachází dnešní svět právě teď. Ale tyhle ty verše nekončí verši o strachu, to nám jen popisuje situaci, která bude následovat těsně předtím, než Pán Ježíš Kristus přijde. Protože verš 27 nám říká, že až uvidíme národy plné strachu, tehdy spatří syna člověka, verš 27, jak přichází v oblaku s mocí a velikou slávou. Až se to všechno začne dít, vzpřímte se a pozvedněte hlavy, protože se blíží vaše vykoupení. Takže stejně tak, jako Pán Ježíš Kristus odešel do nebe, tak on se vrátí pro svoji nevěstu, pro svoji církev. A tohle to je naděje pro každého věřícího. Proto je důležité, aby vy, kteří nejste věřící v Pána Ježíše, abyste opravdu začali hledat, abyste začali volat k němu, abyste mu vydali svůj život, protože nechcete zůstat v té situaci, že tady zůstanete. Protože to, co my dnes vidíme, ten strach, který se šíří po světě, je teprve začátek těch porodních bolestí. To, co přijde potom, je slabý odvar toho, co vidíme právě dnes. A stejně tak, jako Pán Ježíš Kristus odešel, my můžeme číst ve Skutcích první kapitole, budu číst od verše 9 do verše 11, tak se také Pán Ježíš vrátí. Ve Skutcích čteme od verše 9, první kapitole. Po těch slovech byl před jejich zraky vzat z hůru a zmizel z jejich očích v oblaku. On byl vytržen. Pán Ježíš Kristus byl vytržen z hůru a zmizel v oblaku. Zatímco se upřeně dívali, jak odchází do nebe, oni se dívali směrem na Ježíše, přistoupili k ním dva muži v bílém rouchu. Andělé k ním přišli. Nadpřirozené bytosti. Sluhové, služební andělé přišli k ním, služební duchové andělé. A řekli jim, co tu stojíte? A hledíte k nebi, Galilejci. Tento Ježíš, který od vás byl vzat do nebe, takže on byl vzat do nebe, se vrátí právě tak, jak jste ho viděli odcházet. Takže on odešel na oblaku, on byl vytržen směrem do nebe a my pak tady vidíme, že vlastně v tom Lukáši 21 bude vlastně znovu přicházet s velkou slávou v tom verši 27 a máme pozvihnout své hlavy, protože naše vykoupení je blízko. Dovolte mi zde vyslovit varování. Velká temnota a velký svod přichází na národy. Již zde pracuje tato temnota, ale zatím ještě v určité omezené míře. Zatím jenom v tajnosti se to všechno děje. Na tajných mítinzích, na tajných setkáních. Je to všechno schované pod rouškou tajných smluv. Ale ono to jednou bude zjevené, protože v tom tajemství
Tyhleti lidé, kteří připravují vládu Antikrista, oni už jsou připraveni. Všechno je připraveno. Takže to, co vidíme dnes, je ještě určitým způsobem v omezené míře temnota. Ta temnota, která přijde na zem, poté, co církev bude vzata, co církev bude vytržena do nebe, bude obrovská. Není to nic v tom srovnání s tím, co přichází. Takže ta doba, v které se nacházíme právě teď, toto časové údobí, Bůh dává poslední šanci národům k tomu, aby činili pokání. Bůh dává poslední šanci lidem, aby se k němu obrátili, aby reagovali na jeho varování, aby mu vydali své životy. Takže každý, kdo posloucháte toto moje poselství, já vás chci varovat, já chci volat, smiřte se s Pánem Ježíšem, přijďte na kolenou k Pánu Ježíši Kristu, volejte k němu, žádejte ho, ať se stane vaším pánem a spasitelem. Vyznejte ho, že on vstal z mrtvých, že zemřel na kříži za vás a že je vzkříšený. Vyznejte jako krále a spasitele, jako zachránce. Volejte k němu. A jestli seš možná věřící, ale nejsi plně vydaný pánu Ježíši, já tě chci také varovat a povzbudit. Nečekej na nic. Teď je ten čas, dnes je den spasení. Dnes je ten čas na to, aby si začal volat k Pánu Ježíši Kristu. Izajáš 60. kapitola, verš 1 až 2. Vstávej, zaskvěj se, tvé světlo už je tu. Hospodinova sláva vzešla nad tebou. Hle, tma přikryje zemi, temnota přikryje zemi a soumrak národy. Nad tebou ale vzejde Hospodin. Jeho sláva nad tebou se objeví. Takže zde nám Izajáš ukazuje situaci, která nastane. A já věřím, že ta situace už v podstatě nastala, kdy vlastně tma přikryla národy, soumrak národy, temnota přikryla národy. Temnota je všude kolem nás. Světlo Hospodinovo ale zazáří nad těmi, říká tento text, kteří budou reagovat na výzvu a varování Ducha Svatého a vydají se Bohu. Takže reaguj na výzvu, na volání Ducha Svatého. Pokud Duch Svatý se dotýká tvého srdce právě teď, reaguj. Neseď tam, neváhej, nestrať už ani jeden den. Dnes je ten den, kdy budeš reagovat, kdy potřebuješ reagovat na to varování. Vydej svůj život Pánu Ježíši Kristu. Vyznej jako Mesiáše. A očekávej jeho druhý příchod. Očekávej to, že přijde pro tebe. Přísloví 4. kapitola, 18-19. Stezka spravedlivých, jak paprsek světla, víc a víc září, až se rozední. Cesta darebáků však tone ve tmách, o co klopítnou, nikdy netuší. Takže my vidíme, že obrovská temnota bude plně vylita na zem a prostě po vytržení církve bude to ještě mnohem horší. Bůh ale zaslíbil pro ty, kdo jsou jeho, v 1. Tesalonickým 5. kapitole od verše 4 do verše 5, vy bratři, ale nejste ve tmě, aby vás ten den překvapil jako zloděj. Všichni jste lidé světla, lidé dne. Nepatříme noci ani tmě. Nespějeme tedy jako ostatní, ale bděme a buďme střízliví. Takže on tady říká, pokud si v Kristu, vy bratři, nejste ve tmě. To znamená, my víme, co se děje a proč se to děje a my víme, kam směřujeme. My bychom neměli být překvapení. Neměl by nás ten den, kdy Pán si přijde pro svoji církev překvapit jako zloděj. Naopak, my jsme lidé světla, říká ve verši 5. My jsme lidé dne. My nepatříme noci ani tmě. Proto nespěme, nespěte. Církev, probuď se. Věřící, probuďte se. Teď je ten čas, abychom se probudili, jako aby jsme bděli a byli střízliví. Takže Bůh mluví k lidem. Bůh mluví k tobě právě teď skrze tohleto poselství, které s vámi sdílím. On se snaží varovat lidi. Znovu a znovu. Nemiň jeho varování. Bůh k tobě mluví právě teď. Reaguj. Vydej svůj život Kristu. Dnes je den záchrany, dnes je den spasení. Mnoho lidí se ptá stejnou otázku, kterou si dal prorok Daniel.
Prorok Daniel v 12. kapitole, verš 8 a 9. Já jsem však tomu, co jsem slyšel, nerozuměl. Proto jsem se zeptal, jak to všechno dopadne, můj pane. Musíš jít, Danieli, odpověděl mi. Ta slova zůstanou tajemstvím zapečetěným pro poslední čas. Takže tady je člověk ve starém zákoně v Biblii, jeho jméno je prorok Daniel. Bůh mu zjevil věci, které se stanou v budoucnosti. Prorocky je viděl, měl prorockou vizi, prorocké vidění. Ale on tomu nerozuměl, tomu vidění. A on se ptá, pane, ty jsi mi to zjevil, ale jak to všechno vlastně dopadne? A pán mu říká, ta slova zůstanou tajemstvím zapečetěným pro poslední čas. Tajemství zapečetěné pro poslední čas. Já věřím, že my žijeme v posledních časech a já věřím, že ta slova, která byla zapečetěným tajemstvím pro proroka Daniele, se nám zjevujou právě v tento čas. Takže Bůh řekl Danielovi, že vše bude plně zjeveno ve správný čas. My jsme ta generace, ve které se vše zjevuje. Jasně před našima očima. Víte, Bůh zjevil různé věci těmto starověkým prorokům, ale oni jim plně nerozuměli. Protože možná viděli různé technologické věci, o kterých oni ani si nedokázali představit, co jsou, jaký mají význam. Víte, čas, ve kterém my žijeme, se stává naplněním prorockých slov a odkrývá zjevuje věci, které byly prorokovány, které byly řečeny. Čas pro naplnění těchto proroctví byl v podstatě zadržován v určité časové kapse. Zjevení prorocky řečených událostí je pak následováno samotnou událostí. Jedná se o takzvané časově uvolněné zjevení. Že to zjevení, které bylo dáno těm prorokům a kterému oni nerozuměli, se zjeví plně v tom čase, o kterém bylo prorokováno. Takže jinými slovy, ta prorocká slova zjevená starověkým prorokům mohou být pouze chápána ve světle známostí a technologie, jak jsem již řekl, která je používána v našem věku. Je to takzvané časově uvolněné zjevení. Mnoho věcí, které se naplňují před našimi očima, byla připravena proto, aby nám byla zjevena právě teď v tomto čase. Bůh je dobrý Bůh, Bůh miluje svůj lid, Bůh nechce, aby jeho lid chodil v temnotě. Takže Bůh nebude tajit to, co chce udělat před svým lidem, ale naopak svému lidu zjeví, co bude dělat. Boží lid by neměl být překvapen z toho, co se děje, z toho, co Bůh dělá. Marek 4:11. Vám je svěřeno tajemství Božího království, odpověděl jim. Tohle říká pán Ježíš. Ale těm, kdo jsou vně, těm, kteří jsou venku, se to všechno děje v podobenstvích. Takže ti, kteří jsou uvnitř Božího království, ti, kteří vydali svůj život Pánu Ježíši Kristu, kteří chodí s Pánem Ježíšem Kristem, kteří jsou vedeni Duchem Božím, kteří jsou poslušní Božímu slovu, těm to bude zjeveno. Oni uvidí, co Bůh chce dělat. Oni budou rozumět tomu času, ve kterém se nachází. On tady říká, že jim je svěřeno to tajemství Božího království. Takže každý, kdo je ochoten slyšet, každý, kdo je ochoten vidět, myslím duchovně, každý, kdo chce vidět ty duchovní pravdy, každý, kdo chce opravdu z celého svého srdce hledat Boha, bude mít tyto věci zjeveny a nebude překvapen. Země se nachází na prahu konce církve na zemi. Na prahu konce věku milosti, věku pohanů. Tento věk bude již brzy ukončen. Bude ukončen vytržením církve, ukončen vytržením Kristovy nevěsty do nebe. Na nevěstu, na hostinu ženicha s nevěstou. Pro ty, co zde zůstanou zanecháni, pro ty, co nebyli ochotni naslouchat, nastanou těžké časy. Nechtěj tady zůstat. Nechtěj zůstat na zemi. Chtěj být evakuován, chtěj být vytržen, chtěj být zachráněn. Cesta vede skrze Pána Ježíše Krista. Víte, Bůh je zdrojem nikdy nekončící lásky. On se postará
o svůj lid, o svoji církev. On připravil ten plán evakuace z přicházející zkázy pro ty, kdo mu vydali svůj život. Pro ty, kdo s ním mají osobní vztah. Je mnoho těch, kteří se vysmívají našemu kázání evangelia. Kteří se vysmívají kázání dobré zprávy. Je mnoho těch, kteří se dokonce budou vysmívat i tomu, co tady dnes mluvím. A budou si z toho dělat srandu a budou psát komentáře proti tomu. Až dojde k vytržení církve ze země, mnoho lidí, mnoho takových lidí se přestane smát a uvědomí si, jakou chybu udělali. Neudělej tu chybu. Víte, tihleti lidé, oni slyšeli poselství, jako je toto, byli varováni, ale nebyli ochotni na toto poselství reagovat. Janovo evangelium 14, 1 až 3. Nermuťte se v srdcích. Věříte v Boha? Věřte i ve mně. V domě mého otce je mnoho pokojů. Kdyby to tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. Až odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Víte, kam jdu a cestu znáte. Takže zde Pán Ježíš Kristus popisuje vytržení církve, evakuaci Božího lidu směrem do Božího království. A on tady říká, v tom je mého otce mnoho pokojů. Kdyby to tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu vám připravit místo. Takže Pán nám jde připravit místo a říká, až odejdu, připravím vám místo a přijdu a vezmu vás k sobě. To slovo vezmu vás k sobě je řecké slovo paralambáno a znamená to v podstatě jako vytrhnu vás směrem k sobě, abyste byli i tam, kde já jsem. A pak říká, víte, kam jdu a cestu znáte. Ve 4 je důležitý. On tady říká, vy ale znáte tu cestu. Pro vás to nebude překvapením. Pro mnohé kolem vás to bude totální šok. Oni nebudou vědět, co si o tom myslet. Ale pro vás, kteří očekáváte můj příchod, kteří očekáváte tuto evakuaci, kteří očekáváte vytržení, to nebude překvapení. Vy víte, kam půjdete. Vy víte, kam jdete. Vy znáte tu cestu. Tento čas, ve kterém se nacházíme právě teď, proto dává větší smysl slovům proroka Daniela. Podívejme se na to, co říká Daniel v 12. kapitole od verše 4 do verše 10. Ty, Danieli, však ta slova zachovej v tajnosti a zapečeť tu knihu pro poslední čas. Mnozí budou procházet sem a tam a poznání se rozroste. Já, Daniel, jsem pak spatřil další dva muže. Jeden stál na tomto břehu řeky a druhý na protějším. Ten se zeptal muže oděného plátnem, stojícího nad hladinou řeky. Jak dlouho to potrvá? Kdy už ty hrůzy skončí? Tehdy ten muž oděný plátnem, stojící nad hladinou řeky, zvedl svou pravici i levici k nebi a slyšel jsem, jak přísahá při věčně živém. Po času a časech a polovině času, až se dovrší útlak svatého lidu, tehdy to všech skončí. Já jsem však tomu, co jsem slyšel, nerozuměl. Proto jsem se zeptal, jak to všechno dopadne, můj pane. Musíš jít, Daniel, odpověděl mi, ta slova zůstanou tajemstvím zapečetěným pro poslední čas. Mnozí budou čištěni, bělení a tříbení. Zlí lidé budou i nadále zlí a nikdo z nich neporozumí. Takže zde my čteme to, co Bůh ukázal proroku Danieli. A zde mu Bůh říká v tom verši 4, zachovej slova v tajnosti. Zapečeť tu knihu pro poslední čas. Takže ta prorocká vize, kterou Daniel dostal od Boha, mu byla dána pro poslední časy. Já věřím, že ta vize, která mu byla dána právě pro ten čas, v kterém žijeme dnes. A pak tady říká, poznání se rozroste. Lidské poznání se rozroste. Víte sami, že my dneska žijeme v době, kdy lidská známost je obrovská. Dokonce já můžu nahrávat toto poselství na můj mobilní telefon, který má kapacitu udělat celkem dobré video, dobrý obraz a poté můžu přes kabel to stáhnout do mého počítače a z počítače na YouTube a během několika minut se v podstatě na to video, které jsem nahrál tady doma ve svém pokoji, může dívat kdokoliv, kdekoliv po světě.
Takže to je úplně neuvěřitelné, jaké máme možnosti v dnešní době. Známost a poznání je obrovské. A my můžeme vidět, že právě tyto verše jsou svědkem času, ve kterém dnes žijeme. Ta technologie se rozrostla obrovským způsobem. Čas se naplnil. A Duch Boží dává nové světlo do věcí, které byly skryté v tajemství, prorockých tajemstvích po tisíciletí. Tato generace, v které my žijeme, právě teď, proto potřebuje mít to plné duchovní zjevení a porozumění z Božího slova o událostech, které jsou před námi. My, kteří toto zjevení již máme, se snažíme tuto generaci varovat z Božího slova. To je to, co dělám právě teď. Já se snažím varovat vás, varovat tuto generaci z Božího slova. My zvoníme na poplach, zvoníme na zvony, voláme každého, kdo je ochotný se zastavit a naslouchat. Varujeme do posledního okamžiku. To pomyslné puzzle Božích proroctví o tomto posledním čase se nám skládá před očima. Najednou vidíme ten obrázek mnohem jasněji. Všechno se nám to zjevuje. Obrázek, který jsme doposud neviděli v celku, je zřejmější a jasnější. Bůh nám ale oznámil konec již od počátku. Izajáš 46, 9, 10. Vzpomeňte na věci dávno minulé, vždyť já jsem Bůh a žádný jiný není. Jsem Bůh a není žádný kromě mne. Já od počátku oznamuji konec a odedávna, co teprve nastane. Říká, má vůle se stane, udělám vše, co se mi chce. Takže zde Bůh říká, že už od počátku světa oznámil konec. Není to neuvěřitelné, úžasné. Jak Bůh prostě se nepohybuje v tom času prostoru, v kterém se pohybujeme my. Vše, co Bůh řekl, se stane přesně podle toho, jak to řekl. On tady říká, má vůle se stane, udělám vše, co se mi chce. Takže nepochybuj o Božím slově, nepochybuj o tom, co Bůh řekl, protože to, co Bůh řekl, to, co Bůh zaslíbil, to, co bylo prorokováno, se přesně tak stane. A 2. Petr, 3. kapitola od verše 1:8, nám popisuje, že vlastně tím, že Bůh oznámil už na počátku věci, které se budou dít na konci, že vlastně Bůh pro něj čas nehraje, nemá stejný význam, jako má pro nás. Takže 2. Petr 3, 1:8. Milovaní, píšu vám už druhý dopis. V obou jsem se vás snažil upomínat a burcovat vaši ryzí mysl, abyste pamatovali na to, co předpověděli svatí proroci a na to, co vám skrze vaše apoštoly přikázal Pán a Spasitel. Především vězte, že v posledních dnech přijdou nehorázní posměvači, vedení svými vlastními choutkami a budou říkat, co je s tím slibem o jeho příchodu. Otcové už zemřeli a všechno zůstává, jak to bylo od počátku stvoření. Takový si nechtějí uvědomit, že nebe a země kdysi dávno vznikly Božím slovem z vody a skrze vodu a tou vodou byl tehdejší svět zatopen a zničen. Totéž slovo udržuje a uchovává nynější nebe a zemi pro oheň, který je čeká v den soudu a záhuby bezbožných lidí. Jednu věc si uvědomte, milovaní. U Pána je jeden den jako tisíc let a tisíc let jako jeden den. Pán neotálí splnit svůj slib, jak si někteří myslí, ale prokazuje vám svou trpělivost. Nechce totiž, aby někdo zahynul, ale aby všichni došli k pokání. Takže všimněte si, že ten hlavní důraz tady je, že u Pána jeden den jako tisíc let a tisíc let jako jeden den. Znamená, když už na počátku Bůh řekl, co se stane na konci, tak pro ně to bylo, jako kdyby se díval za minutu. Protože jsem řekl, že on není podmíněný stejnému časovému zákonu, kterému jsme podmíněni my. Bůh již na počátku viděl, co se stane na konci. Pro něj není nic překvapení. On vše zjevuje i nám, dětem, a pro nás by také nemělo být nic překvapením. A v tomhle tom 2. Petrovi je zajímavý, že tady říká Petr, aby jsme pamatovali na to, co předpověděli starší proroci, aby jsme se dívali k tomu, k těm proroctvím, aby jsme studovali, aby jsme hledali zjevení, aby jsme žádali Ducha Svatého, aby nám zjevil ty věci pro tento čas. Pak tady říká ve verši 3, že v posledních dnech přijdou posměvači a že oni se budou smát a budou říkat, co je s tím slibem mojeho příchodu? O, opravdu má přijít? O, nepřijde.
To jsou jenom všechno lidské pohádky. A pak tady říká, že vlastně ve verši 9 pán neotálí splnit svůj slib. On by mohl už teďka to učinit. Jediný důvod, který vlastně drží pána o to, aby už si přišel pro svoji nevěstu, je, že on prokazuje svoji trpělivost všem, kteří ještě nejsou spaseni, kteří s ním nechodí. Nechce totiž, aby nikdo z těch lidí zahynul, ale aby všichni došli k pokání. Všichni, aby došli k pokání. Takže ten důvod, proč se pán ještě nezjevil, je dává šanci každému člověku. On dává šanci tobě právě teď. Právě teď, pokud slyšíš toto poselství, tak Bůh ti dává šanci, aby si činil pokání, aby se obrátil k Bohu, aby si volal i k Ježíši, aby si mu vyznal svoje hříchy, aby si ho učinil svým spasitelem a pánem. Naše generace se dostala do bodu božího načasování, kdy jsou nám před našima očima odhalena boží tajemství pro tento čas. Prorok Izajáš o tom jasně mluví, když říká v Izajáši 42:9. Hle, minulé věci nastaly a teď vám povím o nových, ještě dříve než vyraší, vám je ohlásím. On tady říká, minulé věci nastaly a já vám povím o nových, ještě dříve než vyraší, vám je ohlásím. V Janovo evangeliu nám zase pán Ježíš říká, Jan 16:12-13, ještě vám mám mnoho co říci, ale teď to nemůžete unést. Ale až přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy. Nebude totiž mluvit sám od sebe, ale řekne vše, co uslyší, oznámí vám i věci budoucí. Takže pán Ježíš tady mluví o tom, že on má touhu zjevit svým dětem, svým učedníkům to, co se stane. On tady říká, že až přijde duch boží, duch svatý, on nás uvede do veškeré pravdy a on nám ukáže, oznámí, se podívejte znovu v tom verši 13, na konci toho verše, věci budoucí. Jinými slovy, duch boží, pokud jsi naplněný duchem božím, duchem svatým, tě bude varovat, ti zjeví ty věci, které budou přicházet, které přijdou. Budeš mít ten vjem, ten instinkt, duch svatý bude k tobě mluvit, bude potvrzovat věci tvému duchu. Takže tato pasáž z Janova evangelia nám jasně ukazuje, že mnoho věcí, které chtěl pán Ježíš zjevit učedníkům o naplnění proroctví posledním časem, ona nemohla být chápána v jejich věku. Oni by tomu nerozuměli všemu. Pán by mluvil o věcech, o kterých by oni neměli ani ponětí, o kterých mluví. Takže pán jim říká ty věci, až se budou dít, budou zjevený přesně té generaci, která je potřebuje mít zjevené, aby jim ta generace rozuměla. Čas, ve kterém se nacházíme právě teď, je velmi blízko před vytržením církve do nebe. Bible nám jasně popisuje tuto událost vytržení církve. Pojďme se podívat do 1. Tesalonickým. 1. Tesalonickým 4:15-18. Máme pro vás slovo od pána, my, kdo se dožijeme pánova příchodu. Nepředejdeme ty, kdo zesnuli. Ozve se burcující povel, hlas archanděla a boží polnice. Sám pán sestoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu. My živí budeme spolu s nimi uchváceni do oblak vstříc pánu. Potom už budeme s pánem navždycky. Pozbuzujte se navzájem těmito slovy. Takže on tady říká, mám pro vás slovo od pána. A apoštol Pavel tady zdůrazňuje, tohle to je to, co Bůh mluví církvi. A říká, živí, kdo jsou živí, se dožijí pánova příchodu. A pak tady říká, ozve se purcující povel, hlas boží polnice. Pán sestoupí z nebe a vstanou z mrtvých v Kristu. A my živí budeme spolu s ním uchváceni, vytrženi do oblak vstříc pánu. Potom už budeme s pánem navždycky. A zakončuje to veršem, povzbuzujte se navzájem těmito slovy. Takže já vás tímto chci také povzbudit. Až uslyšíte hlas boží polnice, sám pán sestoupí z nebe, a my živí budeme uchváceni do oblak vstříc pánu, aby jsme s ním zůstali na věky, navždycky. Mluví tady o boží polnici. To je důležité, protože v 1. Korinským 15:51-52 také zmiňuje polnici. To znamená, že se mluví o stejné události. Prozradím vám teď tajemství 1. Korinským 15:51-52.
Prozradím vám teď tajemství, všichni nezemřeme. Všimněte si, on tady říká, všichni nezemřeme. Budou takoví lidé, kteří neuzří smrt, nezemřou. Ale všichni budeme proměněni naraz v okamžiku. Za zvuku polnice ohlašující konec. Až za troubí mrtví budou vzkříšení k nesmrtelnosti a my budeme proměněni. Naše těla budou proměněna. Toto pomíjivé musí obléci nepomíjivost, toto smrtelné musí obléci nesmrtelnost a až toto pomíjivé oblékne nepomíjivost a toto smrtelné oblékne nesmrtelnost, tehdy se naplní, co je psáno. Smrt je pohlcena. Přišlo vítězství. Kde je teď smrti to tvé vítězství? Kde je teď peklo, ta tvá zbraň? Takže on tady říká, smrt bude zničena, nebude mít žádnou moc nad těmi, kteří budou zaživa vytrženi, zaživa proměněni, až uslyší polnici. Haleluja, tohle je úžasné. A máme se tímto pozbuzovat. Takže jak jsme si řekli, Bůh sám mluvil o čase konce již od počátku. Nikdo nezná opravdový čas konce, času církve, času milosti nebo času pohanu na zemi. Neznáme nikdo hodinu ani den. Ale to neznamená, že nám jsou znamení utajena. Naopak, Pán Ježíš nám dal spoustu znamení. Já jsem je zmínil na začátku tohoto proslovu. Marek 13:32 říká, ten den a hodinu však nikdo nezná, ani anděle v nebi, ani syn, jedině otec. Dávejte pozor, bděte, nevíte totiž, kdy ten čas přijde. Víte, Bůh sám je držitel času ve vesmíru. A on sám zná přesné datumy všech budoucích událostí v lidské historii. A on nás varuje tady, my jsme varováni, aby jsme si dali pozor, aby jsme bděli, aby jsme byli připraveni. Protože nevíme, kdy ten čas přijde. Ten čas může být teď, právě teď, kdy nahrávám toto video. Může být poté, co skončíme toto video. Může být poté, co se budete modlit Bůh na konci tohoto videa. Může být zítra, pozítří, my nevíme. Ale je důležité, aby jsme byli ve svých srdcích připraveni. Víte, lidské kalendáře nejsou postavené na úplném poznání času a události. Jsou v podstatě velmi omezené z perspektivy božího prorockého načasování. Z božího slova je jasně vidět, že po naplnění velkého poslání bude církev vzata, vytržena na hostinu Beránkovu do nebe. Křesťané, my křesťané jsme děti světla. Bůh nás nebude udržovat v temnotě ohledně vytržení. Bůh nám to ukáže, Bůh nám zjeví ten moment, ty znamení, aby jsme viděli, aby jsme byli připraveni a bděli. Bůh poslal z nebe svého jediného syna, Pána Ježíše Krista, aby vykoupil lidstvo z duchovní smrti. Další vykoupení, které očekáváme, je vykoupení v podobě evakuace církve ze země. To se stane, až bude dovršeno dílo Ducha Svatého na zemi. Až skončí dílo Ducha Svatého skrze církev, Pán si přijde pro svoji církev. Apoštol Pavel nazývá toto vykoupení požehnaná naděje. Titus 2:13. V očekávání té požehnané naděje, slavného příchodu našeho velikého Boha a spasitele Ježíše Krista. Že tady říká, to je požehnaná naděje. To je naděje, že očekáváme slavný příchod našeho velkého Boha a spasitele Ježíše Krista. Je mnoho těch, kteří dříve věřili v tuto požehnanou naději. Vytržení. A již v ní nevěří. Něco se stalo, uvěřili nějakým jiným věcem, možná ztratili to zaměření, my nevíme, co se stalo. Mnozí jste možná věřili a už nevěříte. Možná to byl základ vašeho vyučování, nějakým způsobem jste se toho zřekli. Ale víte co, je důležité vrátit se zpátky k Kristu. Je důležité, abyste se vrátili do písem. Abyste studovali písma, abyste viděli, že Boží slovo nás varuje. Že Boží slovo nám ukazuje jasně, prorocky, že tato událost se skutečně stane. Ještě více je ale těch, kteří o vytržení církve nikdy neslyšeli. Mnohým lidem se to zdá jako science fiction, anebo jen hloupý vtip. Apoštol Pavel nám říká, že tajemství schovaná po staletí jsou již nyní zjevena. Koloským 1:25-27. Jejím jsem se stal služebníkem podle pověření, které mi Bůh udělil, abych vám plně vyjevil Boží slovo. Toto tajemství bylo po věky a pokolení skryté. Nyní však bylo zjeveno jeho svatým. Jim, a to i mezi pohany,
se Bůh rozhodl svěřit bohatství tohoto slavného tajemství. Kristus je ve vás, ta naděje slávy. Takže ta naděje slávy. Znovu tady mluví o té naději. Předtím tady mluvil vlastně o v Titovi, o té požehnané naději Kristova příchodu. A on tady teďka říká, to je ta naděje té slávy. A říká tady v Koloským 1.26, to tajemství bylo po věky pokolení skryté. Lidé tomu nerozuměli. Lidé to neviděli. Nyní však to tajemství je zjevené jeho svatým. Bůh to tajemství o té evakuaci, o vytržení církve zjevuje jeho lidu, jeho svatým. A dokonce tady je napsáno, že i ti, my, kteří žijeme mezi pohany, tak Bůh se rozhodl nám to zjevit v tajemství. O tom, že Kristus je naše naděje. Že jeho příchod, Kristův příchod je naše naděje. Čas vytržení věřících křesťanů bude časem, kdy se budou radovat z přijetí koruny radosti. 1. Tesalonickým 2, 19-20. Co jiného je naše naděje, radost a koruna, chlouby, než právě vy před tváří našeho Pána Ježíše při jeho příchodu? Ano, právě vy jste naše sláva a radost. Že on tady říká, naše naděje, radost, koruna, chlouby je právě před tváří našeho Pána při jeho příchodu. Apoštol Pavel nazývá vytržení slavné zjevení. Titus 2, 11, 13. Boží spásná milost se totiž zjevila všem lidem. Učí nás, abychom se zřekli bezbožnosti a světských žádostí a žili na tomto světě rozvážně, spravedlivě a zbožně v očekávání té požehnané naděje. To je ta požehnaná naděje, o které mluvíme. Slavného příchodu našeho velikého Boha a spasitele Ježíše Krista. Čas dne Pánova příchodu pro jeho nevěstu je blízko. Titus 2, 11 až 13. Blízko je ten veliký Hospodinův hněv. Den. Blízko je a rychle blíží se. Slyš, to je Hospodinův den. Hrdina zoufale volá do boje. Ten den bude bez zuření. Den zuření. Den úzkosti a sevření. Den skázy a pohromy. Den chmury a temnoty. Den mračna a setmění. Takže pro nás to bude úžasný den. Ale pro ty, kteří zůstanou zanecháni, to bude pohroma. To bude temné. To bude den setmění a sevření. Budou sevření strachem. Budou sevření tím terorem toho, co přijde na zem, poté, co církev opustí tuto zemi. Den Pánova příchodu pro jeho církev se stane náhle. 1. Tesalonickým 5.2. Sami dobře víte, že Pánův den přijde jako zloděj v noci. Takže buďte připraveni. Buďte připraveni. Apoštol Jan nám dává detailní obrázek ohledně této požehnané naděje, toho vytržení, toho příchodu Pána. 1. Jan 3, 2, 3. Milovaní, teď jsme Boží děti, ale ještě se neukázalo, co budeme. Víme však, že až se ukáže, budeme podobní jemu, neboť ho uvidíme tak, jak je. Každý, kdo k němu upíná tuto naději, usiluje být čistý, jako je čistý on. Takže je důležité chodit v čistotě, ve svatosti, v oddělení se od hříšných věcí tohoto světa. A pak tedy říká, že až se ukáže, budeme podobní jemu. Neboť uvidíme Pána Ježíše Krista takového, jaký je. 1. Jan 3, 2, 3. Pán Ježíš Kristus nás během vytržení shromáždí k sobě. Efeským 1, 9 až 10. Ve své laskavosti nám dal poznat tajemství své vůle, předsevzal si, že až se naplní čas, uskuteční svůj plán, to je ten tajný plán, to je ten plán evakuace, a shromáždí všechno na nebi i na zemi do jednoty v Kristu. Takže Pán uskuteční ten plán, jak říká Efeským 1.9.10, a shromáždí nás všechny, aby jsme byli s ním v jeho království. Věřící církev Pána Ježíše Krista očekávají začátek tohoto procesu, při kterém budou jejich těla změněna, učiněna nesmrtelná, naše těla budou oblečena do nesmrtelnosti. 1. Korinským 15, 54 až 55. A až toto pomíjivé oblekneme, nepomíjivost a toto smrtelné oblékne nesmrtelnost. Naše smrtelné tělo oblékne nesmrtelnost. Tehdy se naplní, co je psáno, smrt je pohlcena, přišlo vítězství. Kde je teď smrti to tvé vítězství? Kde je teď peklo ta tvá zbraň? Takže my budeme oblečeni do nesmrtelnosti. Římanům 8, 22, 25. Víme přece, že všechno stvoření až dosud společně sténá v porodních bolestech.
A nejen ono, ale i my, kteří okoušíme první ovoce ducha, i my ve svém nitru sténáme, zatímco očekáváme přijetí za syny, to jest vykoupení svého těla. On tady mluví o vykoupení našeho těla. Byli jsme totiž spaseni nadějí. Naděje, kterou je vidět, ovšem není žádná naděje. Když někdo něco vidí, proč by v to ještě doufal? Když ale doufáme v to, co nevidíme, pak to trpělivě očekáváme. Takže je důležité, aby jsme trpělivě očekávali pánův příchod pro svoje nevěstu. A v tom vytržení, v tom pánově příchodu pro jeho nevěstu, co se stane je, že my budeme vlastně proměněni, naše těla budou proměněná. A on tady říká, že my společně sténáme, že stvoření sténá v bolestech. Říká tady, že my ve svém nitru sténáme a my očekáváme přijetí za syny a dcery. My očekáváme vykoupení našeho těla a to je naše naděje. To je to, co očekáváme. Takže zde je jasně vidět, že ta naděje, o které zde Pavel mluví, se týká vykoupení našeho fyzického těla. To je přesně to, co se stane během vytržení církve do nebe. Vytržení církve se stane skutečností pro ty, kteří vydali svůj život Pánu Ježíši Kristu a učinili ho svým pánem a spasitelem. To je přesně to, co se stane během vytržení církve do nebe. Pán Ježíš Kristus se vrátí pro ty, kteří ho toužebně vyhlížejí. Pro ty, kteří ho milují. Pro ty, kteří volají směrem k němu. Maranata, přijď, pane, přijď. A na závěr bych chtěl s vámi sdílet Jan 3:16 až 18. A zde se říká, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby svět byl skrze něj spasen. Kdo v něho věří, nebude odsouzen, ale kdo nevěří, je už odsouzen. Protože neuvěřil ve jméno jednorozeného Božího syna. Přátelé, Bůh poslal Pána Ježíše Krista na tento svět. Pán přišel v těle. A pán chodil po této zemi a on konal dobro a kázal Boží království. Kázal to, že Boží království se přiblížilo. On se modlil za nemocné, oni byli uzdravováni. On vymítal démony a démoni odcházeli. On byl ukřižován, on byl ten nevinný beránek. On nemusel zemřít, ale on zemřel, aby vzal na sebe provinění celého světa. Celý svět byl pod hříchem. Všichni lidé se narodili do hříšné přirozenosti, ale Pán Ježíš se stal tím obětním beránkem. On prolil svoji krev na kříži, aby nikdo nemusel zahynout, aby všichni byli zachráněni skrze jeho oběť. Ale úžasná věc je, že na kříži nezůstal. On byl vzkříšen z mrtvých třetího dne a vstoupil na nebesa. A to, o čem jsme tady mluvili, je vlastně, že poslední naplnění těch prorockých slov o tom, kdy on se vrátí pro svoji církev, pro svoji nevěstu. A Bůh nechce, aby někdo nezahynul. On chce, aby všichni, kteří v něj věřili, měli věčný život. Takže Bůh ti dává šanci právě teď. Právě teď. Bůh neposlal Pána Ježíše, aby svět soudil, ale aby svět byl skrze něj spasen. Bible říká, že kdo věří v Ježíše Krista, nebude souzen. Bůh nemá soud pro tebe, ale volba je na tobě. A já ti chci vyzvat, já chci tě dát příležitost. Rozhodni se pro Ježíše, vydej mu svůj život. A budeš mít tu jistotu spasení a záchrany. Budeš mít ten pokoj Boží, budeš smířen s Bohem a budeš moct očekávat jeho příchod. Budeš moct očekávat tu evakuaci z tohoto zlého pokolení, z té temnoty, která přišla na svět a přichází na svět. Budeš mít tu jistotu té záchrany. A Bible pak také říká, že kdo neuvěří, bude odsouzen, protože neuvěřil v jeho jednorozeného syna. Takže jakým způsobem vydat svůj život Kristu, jakým způsobem přijmout tu záchranu? V Římanům 9:10 Bible říká, vyznáš-li svými ústy, že Ježíš je pán a uvěříš-li v srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn, budeš spasen. Víra v srdci vede ke spravedlnosti, k záchraně. Vyznání ústy pak vede ke spáse. Vždyť písmo říká, kdokoliv v něj věří, se nikdy nesklame, se jistě nesklame. Takže to, co potřebuješ udělat, potřebuješ uvěřit v toho Pána Ježíše Krista ve svém srdci a vyznat ho svými ústy.
Poďme sa modliť práve teď. Ja ti chci dát príležitosť. Kdokoliv tam ste na druhej strane a posloucháte tohle video, diváte sa na tohleto vyučování. Poďme skloniť své hlavy a zavřít oči. Opakuj po mne túto modlitbu. Není to žiadna formule, není to žiadna fráze. Je to tvoje vyznání tvého srdce. Môžeš ísť na kolena, jestli to vnímáš, že to chceš udělat. Môžeš zvednúť své ruce směrem k nebi. A řekni, Pane Ježíši Kriste, já tě vyznávám svými ústy, že jsi Pán. Já vyznávám, že Bůh tě vzkřísil z mrtvých. Já vyznávám, že jsi zemřel na kříži za mé hříchy. A já tě prosím, abys mi odpustil moje hříchy. Abys mě přijal do svého království. Pane, já tě činím svým pánem a spasitelem. Ty jsi král, ty jsi Pán. Obmyj mě. Očisti mě. Učiň mě novým stvořením. Já ti vydávám svůj život. Já se ti vydávám právě teď. Já tě činím pánem a spasitelem. Já tě chci následovat. A já vyznávám, že ty se vrátíš pro mě, že ty se vrátíš pro mě jako pro svoje boží dítě. Amen. Pokud jsi se modlil tuto modlitbu, vydal si svůj život Pánu Ježíši Kristu, vyznal si mu svoje hříchy, vyznal si ho jako Pána Spasitele, vyznal si ho, že on vstal z mrtvých a že on je král králu, pán pánu, tak si se stal Božím dítětem. Bible říká, že Bůh ti dal moc stát se Božím dítětem. A já tě chci přivítat do Boží rodiny. A pokud máš možnost kontaktovat nějaké křesťany ve svém okolí, můžeš klidně skontaktovat i nás, naši službu, pokud vidíš toto video třeba na Facebooku. A je důležité, aby si našel Biblii, koupil Biblii, pořídil Biblii, můžeš to dělat i online, přes internet a začni studovat Evangelii a začni studovat o Ježíši. Začni se učit o Ježíši a začni mluvit k Ježíši. Řekni mu, Pane, já ti děkuji za záchranu, já ti děkuji za spasení a říkej mu, jak ho miluješ a chval ho, řekni, já tě chválím, já tě vyvyšuju, já tě uctívám, já ti děkuji za tu oběť na kříži. Můžeš k němu mluvit, můžeš k němu volat, můžeš s ním mít vztah. Tak jako máš vztah se svými přáteli, se svými příbuznými. A chtěl bych vyzvat vás, kteří jste věřící a kteří se vysmíváte tomuto učení, tak bych vás chtěl vyzvat, abyste začali skutečně Boží slovo brát vážně a abyste sami začali studovat pro sebe všechny ty verše, které jsem tady zmínil. A chci, abyste měli otevřené srdce. Čas je krátký, čas se nachýlil. Již není čas si hrát. Takže vás chci jen varovat. Buďte vážní před pánem. Buďte vážní před pánem. Pán vás miluje. Pán miluje každého člověka. Pán tě miluje a on ti dal šanci slyšet toto video. A to ukazuje, že ti dává ještě poslední šanci, poslední varování. Ty nevíš, jak dlouho máš na tomto světě. Tento život, nikdo v tomto životě nemáme žádnou jistotu, kromě naší víry v Pána Ježíše Krista. Nemáme nikdo kontrolu nad okolnostmi, které se dějí kolem nás. Buďte mocně požehnaní a můžete šířit toto video. A já jenom vám přeju to, abyste skutečně byli připraveni na příchod Pána Ježíše Krista v oblacích, až si přijde pro svoji nevěstu. A zakončím toto video s voláním Pane přijď, Maranata, Pane přijď.